Letošní největší oslava města Zlín, tak je označováno výročí 700 let od první písemné zmínky o městě. Toto výročí obyvatelé města oslavili třídenním festivalem nazvaným Zlín žije. Návštěvníkům byly k dispozici 4 scény se 4 různými programy. Co mě nejvíc těší, je, že občané města Zlína si to pořádně užívají. Já už jsem včera se byl sedět dívat na různá místa, víceméně jsem obešel takřka všechny 4 scény. Všude bylo plno lidí, bylo to úžasné, člověka to nabíjí a je o to víc rád, že to, co tady víceméně dělá a dělají opravdu naši lidé z města, tak prostě dává smysl. Sobotní večer festivalu byl zasvěcen především oslavám výročí města, ale také budoucím generacím. Vzkazy od obyvatel města společně se vzkazem od kronikáře Bohumila Galáska byly slavnostně zapečetěny a budou na dalších 100 let uloženy do věže tamního kostela. Vy budete slavit 800. výročí města. Ať se vám na jeho krásu a účelností tají dech. Hodně štěstí naše milá 100 let vzdálená generace Zlíňanů. Po přečtení vzkazu od kronikáře Bohumila Galáska pokračoval večer vystoupením folklorního souboru Hradišťan, hudební skupiny AG Fleck, ale i Ondřeje Havelky a jeho Melody Makers. 700 let je krásné výročí a já doufám, že celý rok, jak má Zlín naplánovaný, tak se to podaří, aby si lidé užili těch 700 let, užili si sami sebe, to znamená živý Zlín. Řekněme populární Zlín a dynamický Zlín. O dynamičnost festivalu se postaralo vystoupení množství folklorních i rockových kapel, a to ať už na náměstí Práce, v parku Komenského nebo v sadu Svobody. Koncerty doprovázel také například karnevalový průvod, půlnoční cirkus či show pouličních artistů.